A jak jsem psal, komunikovat se mnou můžete případně formou chatu. Tři síly musí protínat nositelku F A. Tak potom budeme mít danou sílu F, bod B. Tak pojďme si tady v rychlosti dodělat toto. Tak většinou se se... To asi je. No pravda, ta kamera se pouští. Tak. Ale to je teď kopírovat. Kurník šepane, toč mě!